Dneska tady máme kompresor, takovouhle bedínku, je takový zajímavý, má nad sebou dva vzdušníky, typový označení je HC20 SI Twin a tvrdí se o něm, že je tichej. No tak se ho vybalíme a zjistíme, jestli takovýhle sluchátka budeme při práci potřebovat nebo ne. Takže jdeme vybalovat. Tak se na toho mazlíčka podíváme. Výhoda je, jak koukám, že je vlastně celý kompresor složený, takže vlastně nebudeme mít s tím žádný problém se sestavováním. A to je samozřejmě taky výhoda, protože mašinka je kompletní a taky kompaktní, což je velká přednost třeba do malé dílny nebo na jakoukoliv manipulaci. Má teleskopickou rukojeť, tak je to ještě trošku zatuhlý, takže s tím krásně můžeme pojíždět, samozřejmě nějaký přepravní kolečka, koukám, že jsou i pěkně pogumovaný s nějakým vzorkem, no a ta jeho tichost by měla být daná motorem, odhlučněním a zjistíme, čím vlastně je způsobený to, že je tichej, no a taky si to zkusíme aspoň na telefonu změřit. Máme tady samozřejmě předfiltřík na sání, tady zezadu je vidět celý mechanismus, který napájí oba dva vzdušníky. Takhle ta mašinka vypadá zepředu, krásně se s tím hejbe. No a samozřejmě má nad sebou dva vzdušníky, 10-litrový, takže nám dává 20 litrů ten vzdušník, takže dlouho vydrží, třeba když bychom potřebovali stříkací pistol nebo tak. A tady píšou, že má 200 litrů průtok vzduchu, no a má 10 barů. Váha mašinky je 30 kg, no a to, co nás zajímá nejvíc, jsou ty decibely, to je 54. Na to se těším, až to zapnu. A když se na něj podívám, na kompresor, tak jak jsem říkal, že to má opravdu dobře pogumovaný kolečka, takový jako poloměkký plast, tak tady jsou vlastně silent bloky a zepředu jsou taky pořádný gumové podložky, takže si myslím, že i to samotný má vliv na to, že je menší vibrace, menší hlučnost. Jinak mechanismus toho vlastně dvouvzdušníkového, tak jsou spojený nádoby, jsou tady dva bezolejové motory, který to mají rozdělený tu práci, cpou to tam, no a tím se nám dává ten výkon, který potřebujeme, i když je to vlastně relativně malý tělo. No a teď uděláme to, co chceme nejvíc, nebo určitě já, tak si to pustíme a zjistíme teda, jak vypadá tichý kompresor, anebo jestli je to jenom nějaký reklamní trik. Tak zapínáme a zjistíme, jestli se ještě budeme slyšet, anebo budu muset řvát. Tak raz, dva, tři, start. Ty jo, slyšíte něco? Tak já svůj, ne širák, ale sluchátka odhazuju vdál. A teda musím říct, že trošku to nechápu, ale funguje to. No a protože jde o klasický kompresor, tak aby nám dlouho vydržel, takže kontrolujeme tadyhle filtr vstupní na vzduch a samozřejmě jednou za čas vypouštíme ze spoda sraženou vodu a kondenzát, aby nám to vevnitř nerezlo ty vzdušníky a hodně vydrželi. No a máme tady jeden výstup, máme tady ovládání samozřejmě tlaku a průtoku a tady na boku si můžeme vlastně odpustit, když potřebujeme, když dopracujeme, aby se nedržel zbytečně tlak, anebo zregulovat vlastně tento vnitřní pnutí toho. Tak, no a podíváme se ještě, jak vypadá vlastně ze spoda ta konstrukce. Jo, tady je to vlastně poměrně robustní svařenec, nejsou to jenom nějaký jedničkový plíšky a i tohleto celý je takový, že už je to fakt docela těžký, takže pořádný pomocník. Mě vždycky zajímaly vlastně ty vzdušníky na stojat, to jsem si říkal, to je dobrý, to ušetří nějaký místo v dílně, ale musím říct, že tohle se mi teď líbí a zrovna mě napadlo, já mám jeden malý kompresor modrej, trošku zaprášený, tak já ho odpráším a zkusím ho porovnat se zvukem a s decibelama s tímhletím. No a k tomu malému kompresorku, co mám, tak jsem si ještě od kamaráda půjčil tuto obludu. Samozřejmě každý je jinačí výkonově, oběma barama, no ale jde vůbec o ten mechanismus, aby jsme si poslechli, jaký je v tom rozdíl. Tak, pustíme si tuto 50 a ta zní asi takhle. Takže nevím, jestli bychom se teďka při tom mluvení vlastně slyšeli.
pustíme si tuhle užitečnou potvůrku, kterou mám fakt jako velmi rád a vlastně bude trošku soupeřit modrá proti modrý. To se někdy stává v životě. A to je zásití asi takhle, takže to se taky asi moc neuslyšíme. No a teď si dáme tohle mazlíčka, kde se mi třeba mimo jiný moc líbí to vypínání veliký. A to je vlastně hlasitý takhle, takže se můžem klidně pobavit o tom, jak jsou tyhle ty dva kompresory hlasitý. Takže musím říct, že to je miláček a určitě to bude čestný člen zase ke mně do dílny, protože to mám jako fakt moc rád. No a teď se ještě podíváme, na co všechno se takový kompresor vlastně hodí. A teď ještě jeden takovýhle testík. U těch kompresorů, jak jsem říkal, tak záleží i na tom, jak je těžký, jak má pogumovaný nožičky, jak je odhlučněný těma silent blokama. Tak se pojďme podívat na tohle. Ale samozřejmě je to jiný typ kompresoru, na něco úplně jiného určený. Tam by mi moc vody nezbylo. No a teď si otočíme tuhle tu potvůrku. No a zjistíme, jak funguje tichý kompresor. Tak tady mi té vody moc neubude. Takže na zdraví. Než já jsem si pořídil kompresor, tak jsem ho vlastně nepotřeboval. Po době, kdy jsem si ho pořídil, tak ho používám poměrně často. Na co? Samozřejmě v dílně, na ofouknutí věcí, na vyčištění, jako stříkací pistoli samozřejmě, je to užitečný. Dokonce jsem zkoušel i pískovací pistoli, ale úplně jsem k tomu nepřilnul, jinak to fungovalo. No a samozřejmě kompresor se hodí i do výbušných prostor, což samozřejmě v civilní dílně asi moc nevyužijem. Můžeme ho mít jako motor do sekáče, do rázového utahováku. No a na to nejklasičtější, nafouknout kola u auta, u motorky a nebo dětem nějaký radovánky na vodu. Výhodou kompresorů a jejich celého systému je to, že mají rychlospojky a jakýkoliv nástavec tam velmi snadno a rychle vyměníme. Tak. No a jak je náš tichej a dvouvzdušníkový kompresor rychlej? To si ukážem, jenom najdu otvírání a je to takhle. Tak to by bylo hned. No a máme tady pro děcka na vodu, aby se mohli koupat. Tak určitě to bude rychlejší kompresorem než pusou. Tak a máme tady kruh pro malé dítě, krása, pohoda a můžeme vyrazit k vodě.